Počkej, já si musím dát do lepší ruky takhle. Nazdar, klad... Pičo, to teda vibruje! Nazdar, chladek, já jsem Kieron a vítám vás u mého dalšího videa. Tentokrát je to... Hej, zvenku, mluvám se, že jsem chvíli natočil video a tady se... Mloktou, mloktou. Je to tady s Ďáblem. OK, takže čo za tě vítám tady u videa Kirona a je to tvoje kámo, drž se. Ano. Takže my jsme si rozhodli, že prostě tady půjdem ven. Ne, moje! A budem tady s kolama a s longboardem dělat takový ty píp, píp, jako víte co.